Dobré odpoledne. Děkuji za pozornost. Moc vás tady všechny vítám, učitele z praxe, studenty středních škol, studenty učitelství a veškeré další zájemce i z řad akademických a jiných pracovníků vysokých škol. Milé kolegyně a milí kolegové, dovolte mi jménem Ústavu chemie vás přivítat na dnešní chemické kavárně. A protože tato akce je nahrávaná, prosím vypněte si zvuk a mikrofon na svých zařízeních. A název dnešní kavárny je, je Radioaktivita opravdu nebezpečná a přednese nám ji pan magistr Jiří Křivohlávek. A navazujeme úplně na nejstarší historii chemických kaváren, kdy tady náš kolega přednesl podobné téma na... Celkem druhé chemické kavárně. Takže jsme moc vděční, že ho tady po mnoha letech můžeme přivítat znovu a že opět zájem o akci je veliký. A pan magistr Jiří Křivolávek je lektorem na Ústavu chemie Přírodovecké fakulty Masarykovy univerzity. Vyučuje obecnou anorganickou a fyzikální chemii a je dohlížející osobou nad radiační ochranou na Masarykově univerzitě a vedoucí evidenci jaderných materiálů na Masarykově univerzitě. A ještě bych chtěla moc přivítat některé členy publika, možná jsou to pro vás osoby dosud neznámé, ale pro učitelství chemie a budoucí učitele velmi důležité. A takže v zadních řadách máme paní proděkanku Munzarovou, která má na starosti spolupráci se středními školami. A hned vedle ní je náš nový ředitel ústavu chemie, který velice velmi učitelství podporuje. Takže věříme, že se Akcím, jako je tato, bude do budoucna velmi dařit. A i s jeho podporou vzadu máme Pavlu Foltinovou, která celou akci zorganizovala a tímto jí chci za to moc poděkovat. V tamté části sálu se taky schovává náš budoucí vedoucí oddělení didaktiky chemie, které díky novému panu řediteli v brzké době vznikne. Pan docent Marek Nečas, toho taky můžeme pozdravit. Tak, a já bych teď ráda předala slovo panu Křivohlávkovi a přeji vám příjemný poslech a zážitek z přednášky. Tak já děkuji za slovo a hnedka se vrhneme na téma, které vás určitě zajímá, kvůli kterému jste sem přišli a dozvíte se teda odpověď, teda doufám, tady na tu otázku, jestli je radioaktivita opravdu nebezpečná. Já to nebudu protahovat, je nebezpečná, takže jste se to v podstatě dozvěděli a můžeme jít domů, ale Vidím, že někteří mají ještě nedopitou kávu, takže já to přeci jenom o něco prodloužím. Takže jo, tady mám někde nějaké klikátko. Takže se na to podíváme trošku ve Předpokládám, že takové ty základní informace samozřejmě znáte z nějakých středních škol a podobně, takže nebudu mluvit úplně o radioaktivitě, proč je něco radioaktivní, že je to nějaký si samovolný děj a tak dále. To předpokládám, že to tak nějak víte, nebo to možná z toho výkladu víceméně vyplyne. Každopádně se na nějaké ty základní věci podíváme, protože pro tu přednášku je to poměrně důležité, takže určitě si pamatuju, či víte, že když to zjednodušíme, protože je to poměrně komplikované a mohl bych tady o tom mluvit x hodin, na což vám zase ta káva nevíde, takže já to vezmu tak nějak roz, rozumně stručně. Takže v podstatě známe tady tyto tři typy ionizujícího záření, které vznikají při těch radioaktivních dějích. Jo, můžeme se bavit třeba o alfa rozpadu, beta rozpadu, případně gamma rozpadu, anebo to můžeme říct tak, že vlastně při tom radioaktivním ději se emitují tady ty částice, alfa částice, beta částice a gamma částice. Alfa částice, jak asi doufám víte, kdo to neví, tak já to prozradím, tak je to vlastně jádro Helia, to je důležité, je to jádro Helia, jo? není to helium, protože helium je neutrální atom, když to kdežto ta alfa částice je právě dvakrát kladně nabité jádro, takže je to poměrně malý, malý objekt s nábojem 2+, ale poměrně těžký. Jo? Když se pováme na tu další částici beta, zjednodušíme to na beta minus, ještě existuje jakýsi rozpad beta plus, ale tím si to nebudeme komplikovat, takže beta minus, což jsou elektrony. Ty jsou naopak proti, tomu, proti té alfa částici zase velice, Velice lehké, a z toho plynou jakési vlastnosti, jak řeknu za chviličku. Gama záření, jak asi každý ví, což je vlastně foton, takže částice o nulové klidové hmotnosti, a zase z toho něco plyne. Co z toho v podstatě plyne, z těch základních vlastností, které jsem před chviličkou řekl, tak je to vlastně takzvaná pronikavost tohoto záření, což právě demonstruje tady tento. Pěkný obrázek, takže na první pohled, a předpokládám, že toto stále všichni tak nějak víte, je vidět, že ta alfa částice je velice málo pronikavá. Jo? Nebudu tady úplně rozebírat ty důvody, ale v podstatě za to může ta hmotnost, protože je pomalá a tou hmotou prostupuje poměrně pomalu a má čas vlastně interagovat s tou hmotou a je teda nabitá 2+, takže s tou hmotou interaguje celkem, celkem intenzivně. Takže ta pronikovost se uvádí co já vím, ve vodě nebo tady v těchto materiálech vodě podobné zhruba řádově nějaké mikrometry. Takže opravdu ji zastavíte holou rukou, tou mrtvou kůží, která je na povrchu a v podstatě vám ta alfa částice vůbec neublíží. Co se týče beta částic, tak jak vidíte na tom obrázku, ty jsou o něco pronikavější. Jsou to tedy elektrony, velmi lehké, zhruba, já nevím, 10 lehčí než ta alfa částice. Mají náboj 1 minus, takže zase s hmotou elektromagneticky interagují, ale mají rychlost, prakticky rychlost světla, protože mají poměrně velkou energii, dokonce třeba ve vodě můžou mít i rychlost větší než je rychlost světla ve vodě, od toho se pak odvozují různé efekty, jako je třeba čerenkovovo záření a tak dále, ale to tady zase nebudu zmiňovat, takže jsou velice rychlé a díky tomu taky v hmotě poměrně pronikavé. <kly> takže v té hmotě Urazí, jak vidíte na tom obrázku, jo, v té živé tkání ve vodě to je velmi podobné zhruba ten jeden centimetr, jak snad z toho obrázku plyne. Co se týče gamma záření, to je v podstatě částice bez hmotnosti, klidové hmotnosti, aby byl přesný, ale o poměrně velké energii. Není nějak nabitá, takže tou hmotou prostupuje poměrně dobře, ač je to teda interakční částice elektromagnetické síry, takže samozřejmě s těmi elektrony. V atomových obalech vlastně interaguje, ale prostupuje tou hmotou poměrně hodně. jo, Bez problému, jak si ukážeme, doufám, za chviličku se obětuju a ukážu vám nějaký zajímavý pokus na lidech, takže na sobě. A uvidíte, že skrz tu ruku bez problému ta gama částice proletí a zastaví, co já vím, dejme tomu, ten jeden metr toho betonu, jak je na tom obrázku napsáno. Ve své podstatě ta gama má de facto nekonečný dosah z těch základních fyzikálních principů, ale není to úplně pravda. Ono to gamma částice nakonec zanikne takzvaným fotoefektem, ale zase nebudeme zabíhat úplně do podrobností. Existují pak třeba ještě neutrony, oni jsou poměrně zajímavé, ale jelikož normálně při těch rozpadech nevznikají, tak já o nich tady třeba mluvit nebudu, ale třeba na konci v diskuzi se k tomu dostaneme, uvidíme. Tak, na dalším obrázku tam vlastně vidíte, jak tady ty tři typy záření interagují vlastně s, živým, s živou tkání, jo, s buňkami. To jsou ty modré puntíky, to si můžete představit jako jednotlivé živé buňky a jak ta alfa, beta a gamma částice proniká tou živou tkání, taky jakýmsi způsobem poškozují. To si řekneme za chviličku a když to zjednodušíme, tak z té živé buňky udělají mrtvou buňku, to jsou ty červené puntíky, které vidíte teda na obrázku. Jelikož ta alfa částice je velmi málo pronikavá, ale všechny ty, dejme tomu, všechny ty tři typy částic můžou mít, nebo zjednodušíme si, že mají stejnou energii při tom radioaktivním rozpadu, takže všechny tři částice mají stejnou energii, tak je vidět na prvním pohled, že ta alfa částice tu energii předá velmi rychle, protože je 2 nabitá, velmi těžká a pomalá, takže s těmi Elektrony velmi intenzivně interaguje, ta beta, beta částice o poznání pomalej, proto je taky pronikavější a to gamma záření občas zabije někde nějakou buňku, proletí celým člověkem a vyletí pryč, jo? například. Jo? Záleží samozřejmě na té energii a tak dále, je to poměrně komplikované na celou přednášku, který k času bohužel tady nemáme, třeba bude trošku času pak na konci uh, v diskuzi. Uh, jo, takže Abych to teda zhrnul, je asi jasné na první pohled, co je opravdu nebezpečné. Nebezpečné jsou ty alfa částice, pokud se ovšem dostanou do té živé tkáně. Pokud se tam dostanou a ta alfa částice tam letí, tak tu tkáň velmi intenzivně poškuzuje a je asi jasné, že to, co je v tom prvním řádku, tak ta tkáň trpí určitě mnohem více. Je tam plno mrtvých buněk, které se velmi, čas, velmi špatně nahrazují těmi okolními živými, které se pak samozřejmě nějak dělí a tu tkáň nahrazují. U toho beta záření je to opoznání lepší, u toho gamma záření je to zase lepší. Na druhou stranu, pokud ten zdroj je mimo tělo, tak to alfa samozřejmě nebezpečné není prakticky vůbec, protože jak je na tom prvním obrázku vidět, zastaví ho v podstatě vzduch v reálných podmínkách. Jo, já tady nějaký alfa zářič mám, takže tam ve vzduchu to doletí zhruba centimetr a v té kůži ten mikrometr, takže ta ruka tím vůbec netrpí. Jo, něco jiného je pak zase u beta a gamma, takže strašně záleží na tom, kde ten zdroj těch částic máme. Jestli v těle, takže jsme něco škaredyho spolkli, to se nám samozřejmě stát může, nebo vdechli, jak se k tomu za chvilku dostaneme anebo se nachází mimo lidské tělo. Jo? Tam se to v podstatě ta nebezpečnost úplně e, obrací. Tak, bohužel... Nebo pro někoho třeba bohu dík, kdo se sem přišel něco dozvědět, musíme si zříct nějaké základní pojmy, ale nebojte se, není to zase tak strašné. Já jsem tady už mluvil o ionizujícím záření, což je jakési záření, které je schopno ionizovat hmotu. Velmi často v médiích slyšíte radioaktivní záření, jo? což je samozřejmě blbost, protože ani ta alfa částice, ani ta beta částice, ani ta gamma nejsou radioaktivní. Jo? Takže mluvit o radioaktivním záření v tomto vztahu je prostě divné. Jo? Výjimkou jsou ty neutrony, které jsem tady úplně vynechal, ty jsou jediné částice, které radioaktivní jsou, protože oni sami mimo jádra atomu nejsou schopni druhou přežít, tam je poločas rozpadu, co já vím, tuším, jakých 16 minut, takže celkem rychle se ty neutrony rozpadají, takže ty opravdu radioaktivní jsou, ale to je taková výjimka, kterou tady nebudu v podstatě nějak moc zmiňovat. Tak, Další celkem důležitý pojem je takzvaná dávka záření a vám pak i ukážu, že se to dá celkem velmi jednoduše měřit. Ta dávka záření je tam nějak definována. Má jednotku jeden gray, je to vlastně jeden džaul absorbovaný v jednom kilogramu hmoty. Ten jeden džaul musí právě pocházet od toho ionizujícího záření, protože pokud si dáte doma někde, já nevím, co ohříváte mléko, polévku nebo něco na plotinku, začnete to ohřívat, že jo, tak tam taky dodáváte džauly na kilogram, ale už nemůžete říct, že ta polévka absorbovala, já nevím, 100 grejů, jo, ale prostě absorbuje 100 džaulů na kilogram nebo něco podobného. Jo. Ty greje znamenají, že ty džauli pochází právě od ionizujícího záření. A tady ta jednotka je pojmenována tady po tomto pánovi, nějakému panu Grey, který se zabýval vlastně interakcí právě záření s živou hmotou. A obecně teda s hmotou taky. Pak existuje něco mnohem zajímavějšího, já pak za chviličku vysvětlím, proč, a to je buď takzvaná ekvivalentní nebo efektivní dávka. Já to možná řeknu hned, protože ta dávka záření nám ještě neříká nic o tom, jak to záření vlastně je nebezpečné nebo jak hodně poškozuje tu živou tkáň, protože každá tkáň je citlivá jinak. A taky je důležité je to, jakým zářením ta tkáň je Jak jsme si říkali před chvíličku, je celkem velký rozdíl, jestli tu tkáň uzáříte alfa zářením, beta zářením nebo gamma zářením. Jo? Takže podle toho se zavádí tady ty, tyto další jednotky. Aby se to právě nepletlo s těmi grey, tak ta jednotka se jmenuje Sievert, tady podle pana Sieverta, který se zase zabýval víceméně vlivem záření na buňky a podobně a znamená to, že v té jednoce už je zahrnutý právě tady ten efekt toho, že ta tkáň se nějak chová, to záření má jakési vlastnosti a podobně. Jo? Ty greje se používají většinou právě v nějaké, co já vím, nějaké radiochemii nebo v něčem podobném, kde nás opravdu zajímá jenom ta energie někde absorbovaná, když to ty sívrty vždycky uslyšíte ve spojení s tím, že někdo je nějak poškozený tím ionizujícím zářením nebo něco podobného. Poslední, celkem úplně elementární věc, ale musel jsem to zmínit tady, tak je vlastně aktivita, zase se to bez problému asi všude učí na středních školách, aspoň předpokládám, tam je ta definice celkem jednoduchá, je to vlastně počet rozpadů za sekundu. Je asi jasný, když v jednom molu nějaké látky, že je nějakých 6,022 x 10 na 23 atomů, že když se jich tam milion rozpadne, tak to nebude nějaká extra velká aktivita a v podstatě máte pravdu, takže nějaký bekerel je strašně malá jednotka, i lidské tělo, jak možná zmíním, nebo já to zase řeknu radši hned, tak má zhruba desítky kilo jo? takže každý, kdo tu sedí, má zhruba 10, 50, 100, záleží, co jste snídali, obědvali a tak dále, já to zase trošku rozvedu, takže poměrně vysokou aktivitu. Jo? Tady, co mám ty vzorky, tak tam mám taky nějaké 100 kilobekerelové vzorky, takže mám to z toho důvodu, aby se to prostě dobře měřilo a měli jste z toho nějaký zajímavý uh, zážitek, takže je to podle objeviteli uh, radioaktivitu panu Bekerelovi pojmenované. Tak, a teď se právě dostáváme k té uh, ekvivalentní dávce, ta ekvivalentní dávka má nějaký symbol, zase nemusíte si to úplně asi extra pamatovat, ale dá se strašně jednoduše spočítat, že je to úplně elementární vzoreček. Je to vlastně jakási konstanta VR, vynásobená právě dávkou této to velké D. A ta dávka je pro nějakou tkáň, to je ten index T, a pro nějaké záření, to je ten index R. Jo? A ta výsledná ekvivalentní dávka je tedy v Sievertech. Zajímá vás asi, co je to ten koeficient vr. Tady jsem to zase zjednodušil, protože ta tabulka, když se půjdete do, do literatury, je poměrně rozsáhlá, jsou tam neutrony různých energií, štěpné trosky a podobně, ale abych vás zbytečně nezahltil, tak jsem tam nechal jenom ty záření, nebo ta záření, nebo jak je to správně česky, česky, které jsem tady zmiňoval. Takže Překvapivě gamma i beta mají stejný radiační váhový faktor. Jo? Ono se to zjednodušuje pro legislativu, takže toto vychází z legislativy. Ve skutečnosti je to trošku jinak, jak jste viděli na těch obrázcích, ale v legislativě je to takhle, takže ten radiační váhový faktor je jedna. Takže nějakým přístrojem si změříte dávku a podle toho, od jakého záření ta dávka pochází, tak to vynásobíte tady tím koeficientem. Takže samozřejmě jednakrát nějaké číslo je pořád stejné číslo, ale ta dávka se změní z těch grejů na tu ekvivalentní dávku v sívrtech. Takže to pak poznáte, že už toto někdo udělal za vás a dostanete dávku v sívrtech. Jo, a podle toho se dá odhadnout, jak ta tkáň bude reagovat a projeví se nebo neprojeví takzvané deterministické účinky, to si řekneme skoro za chviličku. Velmi jednoduše řečeno, můžeme říct, že to alfa záření je zhruba 20 krát víc nebezpečné než beta nebo gamma. Jo? Takže opravdu, když už náhodou se chcete nějakým způsobem ozářit, vyberte si, jestli vás ozáří to alfa záření nebo beta nebo gamma. Jo? Takže tak. Když se podíváme na ten poslední pojem, a to už si myslím, že úplně poslední definice tady v této přednášce, takže víc vás tím přetěžovat nebudu, tak je to takzvaná efektivní dávka. Tam už je ten vzoreček trošku složitější, že jsou tam nějaká divná písmenka. Je to samozřejmě to první, to je suma, teda myslím zatím rovná se. Takže je to vlastně zjednodušeně řečeno součet jakýchsi součinů. Ten součin je zase celkem jednoduchý, je to právě ta ekvivalentní dávka, kterou jsme si dofinovali před chvíličkou, zase vynásobena jakýmsi faktorem. Toto je takzvaný tkáňový váhový faktor, tady už jsem to snad nechal, myslím úplně původní tu tabulku, zase to je vlastně v legislativě po nějakých desítkách a desítkách let sledování prostě různých osob, různých tkáních, různých nehod a podobně se vlastně vysledovalo tady toto. Ta efektivní dávka nám zase říká, jak to tělo se bude, bude chovat ve vztahu k takzvaným stochastickým účinkům. Za chvilku to zase vysvětlím. A obecně, laicky zjednodušeně řečeno, to znamená, čím je větší ten tkáňový váhový faktor, tím ten orgán je citlivější právě na ty stochastické účinky. Většinou platí, že když ta buňka je poměrně specifikovaná, a rychle se dělí, tak má celkem vysoký tady ten tkáňový váhový faktor, e, pak ty ostatní třeba povrchy kostí a podobně, nebo ostatní orgány a tkáně, to je tady tak skryté v tom všechno ostatní, v těch ostatních orgánech a tkáních se skrývá třeba nervová tkáň, jo? ta je taky překvapivě poměrně málo citlivá, e, na ionizující záření, takže když strkáte někde hlavu, kam nemáte, tak je to ještě relativně v pohodě. Nejhorší, když se podíváte, tak je vlastně ta břišní dutina Případně u pánů ještě kousek níž, jo? tam je to taky celkem nebezpečné, to je hnedka ta první odrážka. Jo? Proto, když pracujete s nějakým zdrojem záření, tak většinou právě máte před sebou třeba nějakou olověnou zítku nebo nějaké plexisko nebo něco podobného z důvodu, aby právě nedocházelo k ozařování té břišné, břišní dutiny a těch orgánů v nich umístěných. Naopak tam strkáte ruce většinou bez nějaké zvláštní ochrany, většinou nějaké rukavice, pokud pracujete s chemikálií a podobně, protože na těch rukách nic extra citlivého není. Takže i já tady budu šahat na různé radioaktivní látky, už to dělám asi 25 let nebo kolik a vidíte, ruce vypadají celkem normálně, počet prstů je taky stále stejný. Jo? Takže vidíte, že to minimálně na mě nějaký extra efekt nemá. Jo? Dobrá, takže to by byla takzvaná efektivní dávka. A podíváme se teda, jak je to s tím člověkem. Tady je takový pěkný obrázek, který nám popisuje, co se děje, když ta alfa, beta nebo gamma částice se dostane do toho lidského těla. Takže to je tam ten velký třesk, nebo jak to nazvat hnedka tady na začátku. Máme tu v podstatě dvě cesty. To horní, to jsou takzvané přímé účinky, pak ta dolní, to jsou takzvané nepřímé účinky. Uh, jelikož ta buňka je objemově z větší části tvořena vodou, já teď nevím, kolik tam je, 60-70%, tak mnohem pravděpodobnější je ta dolní větev. Jo? Takže ty nepřímé účinky, to znamená, že se vlastně jakýmsi způsobem zionizuje voda, vznikají tam různé jonty, které jsou tam napsány, případně samozřejmě samozřejmě vznikají nějaké radikály, když to napíšu takhle, které spolu samozřejmě můžou různě rekombinovat v té tkání, což je super, protože když nám tady ten H-radikál zrekombinuje tady s tím druhým H-radikálem, tak nám vzniká vodík, který v té tkání je naprosto neškodný, uteče někde pryč a nic se neděje. Trošku složitější je to tady s tím OH-radikálem, když to tady hezky si napíšu, takhle symetricky k sobě, tak asi tušíte, co se stane, když ty radikály takhle zrekombinují a dostáváte peroxid vodíku, který bohužel v té tkání působí velmi agresivně, samozřejmě i ty radikály působí celkem agresivně, tak stejně tak ten peroxid vodíku. je to znáte, když se někde odřete, podíváte si prstík, že o peroxidem vodíku, to je právě z důvodu, že chcete zabít ty bakterie, které se do toho prstu můžou dostat a ono to celkem jako funguje. Jo. Bohužel, když ten peroxid vzniká uvnitř těch buněk, tak to taky funguje, ale zabijete si vlastně uh, ty vlastní buňky. Takže většinou to pak vede k nějakému poškození DNA. Tady je to zase zjednodušené, takže je to na DNA, ale můžete si představit, kdo jste více biologicky vzdělaní než já, že se tam poškozují nějaké buněčné membrány, mitochondriální membrány, enzymy a já nevím, co všechno v těch buňkách je. Jo? Takže dojde k nějakému poškození. Tady je to jenom na to DNA, ale můžeme si to tak nějak obecně rozšířit. Další typ účinků jsou teda přími účinky, to je ta horní větev, zase je to speciálně na to DNA, ale zase to může poškozovat všechno možné, takže kromě té DNA i ty další věci, o kterých jsem před chviličkou mluvil. Každopádně vede to teda k poškození DNA. Pokud těch takhle poškozených buněk je velké množství, tak ta buňka zemře, pokud se ta buňka nahradí, teď během té přednášky zemře tady strašně moc buněk, je to úplně normální. Jo? Takže to tělo je na to zvyklé, ty buňky nahradí, ale pokud jich zemře více než obvykle, tak to tomu tělu samozřejmě vadí a projevují se právě ty takzvané deterministické účinky, o kterých jsem před chviličkou hovořil. Uh, to, to, ta poškozená DNA samozřejmě zase se umí opravit. Jo? slyšel jsem někdy od kolegy tady z lékařské fakulty, kolik na jednu buňku je poškození za sekundu, je to nějaké šílené číslo, ty mechanismy jsou úžasné, opravné, oni to krásně umí opravit. Je pravda, že to poškození od ionizujícího záření je takové specifické, jsou tam třeba dvouvláknové zlomy a podobně. Nicméně i tak ty reparační mechanismy to umí celkem hezky opravovat, když to opraví, zase se nic nestane. Když to opraví špatně, tak je samozřejmě problém. Jo? Buď to tělo samo zasáhne a tu buňku jakým způsobem zlikviduje, nebo nastávají nějaké mutace, které v tom organismu přetrvávají. Ty samozřejmě zase můžou být i kladné, i nebo pozitivní, negativní, většinou jsou teda z principu negativní, a, a vede to k takzvaným stochastickým účinkům. Co jsou to ty deterministické, řeknu konkrétně za chvíličku, u těch stochastických, tam je to v podstatě napsané, jsou to různé nádorové onemocnění, to platí pro ten organismus, který byl teda nějak ozářen, a pak je to takzvané genetické poškození, to znamená, že se to přenáší až do dalších generací. Je tam i nějaká časová osadole, když se na to. V když se na to podíváte, je to teda logaritmicky tam, takže musíte mít trošku představu. Důležité je, že ty deterministické účinky nastávají poměrně rychle po nějakém krátkém intenzivním ozáření. Jo, je to něco, já nevím, když se spálíte na slunci nebo něco podobného, tak vám z červená kůže, je vám zle bolí vás hlava, něco podobného. Ty stochastické účinky nastávají, dejme tomu, za 20 a více let. Jo? Takže jsou to teda různé leukémie a podobně. Tak, Tady je takový hezký graf, teda mně se celkem líbí, tak snad vám se taky bude líbit, který právě popisuje, ty deterministické účinky v závislosti na dávce. Pokud ta dávka, jak jsem říkal, pochází teda od gamma nebo beta, tak to můžeme klidně uvádět v grejích, spíš by bylo asi lepší tam psat ty sívrty, ale prostě jak jsem to někde stáhnul ten obrázek hezky, tak, tak ho tady mám, ale do toho nemusíme šťourat. Ale všimněte si strašně důležité věci, která právě už plně z toho, co jsem říkal, že teprve až se poškodí dostatečně velké množství buněk, tak teprve tehdy se ty deterministické účinky projevují. Takže pro ty deterministické účinky Existuje jakýsi práh. Pokud je ta dávka nižší, tak ty deterministické účinky se neprojevují. Pro různé účinky, jaké to jsou, si řekneme za chviličku, je ten práh různý. Toto je v podstatě taková, takový deterministický účinek, asi nejznámější, a to je nemoc o kde vlastně s tou rostoucí dávkou, pokud přisáhneme ten práh, tak roste vlastně intenzita nebo asi intenzita bych řekl toho účinku. Jo? Takže máte nějakou lehčí nemoc horší nemoc a pak už teda zemřete. To je ten stoprocentní účinek. Jo? Takže tam už je to špatné. Uh, Toxikologové Velmi často definují takzvané LD50, což je jakási dávka, klidně záření to může být, jo, která způsobí smrt poloviny zasažených, nebo zkoumaných, nebo jak chcete, organismů. Takže tady, když se na to podíváte, tak co já vím, nějaké 3-4 greje, nebo 3-4 sívrty. Je dobré si to číslo zapamatovat, abyste pak měli nějaký kontext. Jo. A určitě těch čísel na vás vybavnu víc, tady je to teda z té tabulky zhruba nějak vytažené. Uh, druhé ty účinky jsou teda takzvaně stochastické, tam je to opoznání komplikovanější. A co jsem teda neřekl, u těch deterministických účinků se dá jednoznačně říct, že pocházejí právě z toho ozáření. Jo? To si řekneme za chvíličku. U těch stochastických se to říct nedá. Jo? To, že někdo dostane za 20 let rakovinu, tak nikdo nemůže jednoznačně spojit, že ten člověk to má z toho, že tady držel v ruce něco radioaktivního, nějaký smolinec jo, nebo něco takového, anebo to má z toho, že snědl nějaký skažený párek nebo hodně kouřil nebo něco podobného. Jo. To v podstatě současná lékařská věda to neumí říct, ani asi nikdy umět nebude, ale existuje jakási pravděpodobnost výskytu toho, toho jevu, jo. takže tady s rostoucí dávkou roste pravděpodobnost výskytu. S vyšší dávkou nedostanete horší leukémii nebo horší rakovinu plic nebo něco takového, ale ta pravděpodobnost, že ji dostanete, je vyšší. Jo? Takže v tom se tady tyto dva účinky liší. Většinou se říká, že tam neexistuje žádný práh, je to teda lehce někdy sporné. Proč? Protože se to dělá pomocí takzvaných, nebo zjišťuje ty stochastické účinky pomocí takzvaných epidemiologických studií, že se sleduje velké množství ozářených osob a velké množství ideálně úplně stejných neozářených osob. Jo? Což samozřejmě principiálně problém, protože byste ty lidi museli nakolonovat, být stejně staří, jo, mít stejné prostředí a tak dále, jo, kdo prostě dělá trošku nějaké studie, tak ví, že to je v podstatě nemožné navíc vlastně lidi se nějak účelově ozářovat jako nemůžou, takže většinou se využívá toho, že třeba z různých lékařských ozáření nehod, jo, řekneme si něco za chviličku o Černobylu a podobně, takže z toho všechno se to tak nějak zjišťuje a víceméně si zjistilo, že asi nejlepší, ono se z toho taky velmi dobře počítá, jo, je ten takzvaný ten šedý model, ta šedá křivka je to takzvaný lineární, protože to je přímka, jak vidíte, a takzvaný bezprahový model, protože začíná na nule. Takže jakákoliv dávka vyšší než nula, nám zvyšuje riziko vzniku těch stochastických účinků, ale jak říkám, každý si udělá nějakou studii, vyjde mu trošku něco jiného, takže to jsou tam nějaké ty další grafy. Nicméně si zjistilo, že ten lineární bezprahový model je patrně nejhorší možný a toho se teda i v té české, potažmo evropské legislativě využívá. Jednak se s tím, jak říkám, dobře počítá a je to takový ten systém předběžné opatrnosti, jestli je to dobré nebo špatné, to už nechám na vašem uvážení, ale vychází se teda z toho šedého modelu. Jo? Existuje jakýsi koeficient, který vydal, teď nevím, jestli to byl český soud, no asi jo, už to přesně nepamatuju, takže myslím, že ano, takže Český státní úřad pro jadernou bezpečnost a je to vlastně jakýsi koeficient, který nám v podstatě říká, nebo můžeme ho chápat jako jakousi pravděpodobnost úmrtí na ten stochastický účinek, takže dejme tomu třeba na tu leukémii, která bývá nejpravděpodobnější. Takže jak s tím pracovat? Vidíte tam pro obyvatelstvo číslo nějakých 0,05. Sievert na mínus prvou, takže ono už se to nabízí, když to vynásobíme vlastně tou dávkou, kterou ten dotyčný jedinec obdrží, tak dostaneme pravděpodobnost úmrtí na ten stochastický účinek, takže dejme tomu tu leukémii, tak co já vím, co tomu člověku uděláme, uzáříme ho dávkou jeden sívrt, to je poměrně vysoká dávka, takže když to vynásobíte jedničkou v sívrtech, že jo, tady je sívrt na minus prvou, tady je sívrt na prvou, takže ten sívrt nám zmizí, a dostaneme číslo 0,05, což můžeme chápat jako 5%, že je pravděpodobnost, že umře na leukémii za nějakých 20 let. Jo? Případně, to je možná zajímavější, ozáříme tou dávku jednoho sívrtu třeba tisíc lidí, jo? seženeme tisíc dobrovolníků, takže máme, teda nevím, jestli by se někdo přihlásil, ale seženeme teda tisíc dobrovolníků. Vynásobíme to teda tou dávkou a vynásobíme to tím koeficientem, už tam nebudu psát ty jednotky a dostaneme, jestli budu dobře počítat, tak tuším, že to je 50, jo, snad jsem tam neudělal chybu. Což znamená, že 50 lidí zemře na ten stochastický účinek, tedy na tu leukémii, jo, takže tady máme jakýchsi 5%, když ozáříme jednoho člověka, když tisíc lidí, tak zemře 50 lidí. Jo, je to samozřejmě nějaká asi statistika, nikdo nebude vědět, Koho to postihne, a když ho to postihne, tak nikdo nebude vědět, že to má z nějakého ozáření. Jo, to je v tomto, je to bohužel takové nejasné. Všimněte si, že pracovníci se zářením ten koeficient mají nižší. Jo? Z toho by se dalo vyvozovat, že to záření na ně působí pozitivně. To je bohužel takový dost problém, jak tu statistiku interpretovat. Ty pracovníci se zářením mají obrovskou výhodu v tom, že chodí každý rok povinně na lékařské prohlídky. Takže pokud náhodou se nějaký, nějaká leukémie, rakovina nebo něco objeví, ten doktor to zachytí velmi brzy, ten člověk je pak léčený a většinou i vyléčený. Takže spíš se to vysvětluje tímto způsobem. Jo? Že ti pracovníci se zářením jsou velmi dobře lékařsky sledováni, proto to, to riziko úmrtí na, na ten stochastický účet. Je o něco nižší. Jo? Samozřejmě může to být taky dáno nějakým šumem. Nevím, jak se ta metodika dělala, jak to číslo úplně zjistili. Každopádně je to zajímavé. Pak jsem teda mluvil o těch epidemiologických studiích, které jsou samozřejmě vždycky jakýmsi způsobem problematické, protože, jak říkám, musíte srovnávat stejné lidi, ideálně stejné lidi, prostě ozářené a neozářené, což je v podstatě nemožné, takže pak z těch studií leze všechno možné. Výborně se to dělá na buňkách, protože ty samozřejmě můžete v podstatě, když to řeknu, naklonovat, které mají úplně stejnou genetickou informaci, máte jich tam miliony, v jedné Petriho ozáříte, v druhé ne a můžete perfektně sledovat různé chromozomové liberace a nevím co všechno. Jo? Tam to funguje perfektně, jo? ty studie. U těch lidí je to prostě vždycky sporné a ty buňky se chovají nějak, ale pak to celé extrapolovat na celého člověka je vždycky problém, protože když se dělají třeba různé testy léků, třeba na opicích, které jsou nám celkem blízké, tak pak u lidí to třeba vůbec nefunguje. Jo? Takže tady něco jakoby extrapolovat z buňek na celé živé lidi je samozřejmě celkem velký problém. Tak, Podíváme se na ty deterministické účinky, které to jsou. Oni jsou v podstatě zase přímo definovány, takže jsou to e, tyto účinky. Tam v té závorce je právě ta prahová dávka, jak si určitě pamatujete z toho prvního obrázku. Takže je to takzvaná, nebo ten první účinek je takzvaná akutní nemoc z ozáření. Ta se projeví, když je ozářeno celkem vlastně celé tělo, ideálně tak nějak pravidelně od hlavy až po patu, když to tak řeknu. <kly> právě tou prahovou dávkou zhruba jedna, dva sívrty. Takže pokud dostanete tu dávku vyšší, tak se to nějak projeví, je vám zvlé, zvracíte a tak dále. Asi to znáte, výborný film na HBO, Černobyl, určitě to většina z vás viděla, takže pokud ne, tak si to sežeňte, puste si to, je to poměrně dobrý. Jo? Takže dva sívrty a více. Většinou teda není ozářen celý člověk, ale třeba strkáte ty ruce, kam nemáte, tady už opravdu ty dávky musí být poměrně velké, takže třeba se projeví takzvaná radiační dermatitida. Často to bývá třeba i u pacientů, kteří jsou ozařováni nějakými léčebnými terapiemi, jo, třeba u rakoviny a podobně, ale třeba se to hodně vyskytovalo u doktorů, kteří pracovali vlastně v trvalém RTG paprsku, takže oni tam strkali ty ruky, když operovali toho pacienta, protože tam těžko můžete mít nějaké olověné rukavice, že jo, tam byste správně nerozřízli to, co máte, takže tam je to velký problém. Teď už se to asi dělá úplně jinak, takže tam pak na těch rukách se projeví takzvaná radiační dermatitida, což jsou různě velmi špatně těžkohojitelné vředy, které pak můžou vést třeba až k amputacím a podobně. Další zajímavá ta třetí odrážka, je takzvané radiační poškození plodů, To bude zajímat určitě ženy především. Tam si všimněte té prahové dávky, která je poměrně nízká. To poškození plodů se vlastně projeví po absorbování tady nějaké té dávky 100 až 250 mSv, hlavně v první třetině těhotenství. V těch dalších třetinách, dvou teda třetinách už zbývajících, to dítě už je zuba stejně citlivé jako matka. Jo? Takže tam je to strašně důležitý ten začátek. Zvlášť ty první týdny, kdy ta žena vůbec nemusí vidět, že je ještě těhotná, tam je ta prahová dávka nějakých 250 a Tam pokud ten plot je poškozený, tomu se říká tomu období všechno nebo nic, takže on buď prostě dojde k potratu, že ten plot se dál už nevyvíjí, anebo to přežije a nevadí mu to. Jo? Prostě jak ještě takových těch pár buněk, tak oni se umí vzájemně zastoupit, nahradit je to celku bez problémů. Jo, pokud to nepřesáhne, dejme tomu těch 250 mSv. Pak v té další části, tam se vyvíjejí hodně orgány, jo, dejme tomu v nějakém čtvrtém až šestém týdnu, tam zase je ta prahová dávka 250 ms, a ke konci té první třetiny těhotenství tam platí pouze 100 ms, je to nejnižší práh ze všech těch deterministických účinků, ale je to v rámci asi dvou, tří týdnů, kde se vyvíjí vlastně nervová soustava a tam pokud ten plod dostane dávku vyšší než 100 ms, tak pak můžou být různé problémy vlastně s vývojem toho mozku, různé mikrocefálie. Jo, a tak dále, prostě špatně vyvinutá nervová soustava a je to samozřejmě celkem problém. Jo. Zkuste si zapamatovat ty čísla, já to pak dám do vztahu k Černobylu a České republice, takže jo, prahová dávka nějakých 100 milisí vrtů, to se celkem dobře pamatuje, nebo já to se možná někde napíšu, jo, abyste to měli před očima a já pak na to třeba se odvolám za chviličku. Pak jsou to poruchy plodnosti, tam pak existují ještě nějaké přechodné poruchy plodnosti, tam jsou celkem citliví muži, tam ta prahová dávka, teď nevím přesně, kolik to je, ale nějaké, nějakých 200 mSv už je to až kolem 1,5, 1,5 od těch 3 sívrtů výš už pak nastává víceméně trvalá sterilita, už je to jedno, jestli je to muž nebo teda žena, jo? tam je ta prahová dávka 3 sívrty. Zajímavá, je, zajímavý je i ten zákal oční čočky. Já jsem říkal, že můžete strkat tu hlavu kam chcete, což je zcela pravda, protože tomu mozku to opravdu nevadí, ten je celkem citlivý, ale co je celkem citlivé na ty deterministické účinky, tak vlastně oční čočka. Nicméně zase vidíte, ta prahová dávka je poměrně vysoká, takže opravdu oční čočku si ozářit takovými dávkami už dá jako opravdu velký, nebo jo, prostě je to dost náročné tady toto udělat. Navíc, když ta dávka je pomalá, jo, většinou ty, ten práh platí pro tu jednorázovou dávku, ale většinou někde se na něco podíváte radioaktivního, zase jdete pryč, zase se na to podíváte, takže ta dávka je takzvaně protrahovaná, je prostě natažená na nějaký delší časový úsek, tak pak i ta prahová dávka celkem výrazně roste, až třeba na těch 20 cívrtů u toho zákalu oční čočky. To stejné platí třeba i pro tu radiační dermatitidu. Tady mám takový hezký obrázek, jak taková radiační dermatitida vypadá. Je to černobílé, protože tenkrát ještě barevné fotky nebyly. Je to z, vlastně z testování konstrukce těch prvních dvou atomových bomb, kdy se k sobě různě přibližovaly plutoniové koule a podobně. Takže jeden člověk to tam trošku přehnal a ta ruka, především ruka, taky čelý člověk, pak umřel za nějakých 20 dnů. A, tak, takhle ta ruka teda dopadla, takže to je takzvaná radiační dermatitida třetího stupně. Tak, pak tu máme stochastické účinky, o těch jsem v podstatě hovořil, ty jsou v vůzovkách celkem jednoduchá, to jsou ty nádorová onemocnění typu leukémie, rakovina plic třeba v případě radonu a podobně, případně nějaké genetické poškození. A jak jsem říkal, velmi skvěle pokusy se dají dělat na buňkách, protože ty se velmi dobře množí, jich tam hodně dobře se to statisticky zpracovává, takže dělal se jeden takový pěkný pokus, že byly leukocyty ozářeny takovou celkem malinkatou dávkou, vlastně 20 mg, jo, což je velmi nízká dávka hluboce pod, všech, pod, pod, všechny, pod, všechny, pod všechny ty Prahy, vlastně, které jsme si říkali. Pak byla ozářena nějakou větší dávkou a ty, které dostali tu takzvanou přípravnou dávku, poměrně nižší, tak měly menší počet jakýchsi chromozomových aberací. Jo. Je to vlastně to, že, to, že ty buňky se naučily opravovat ty specifické poškození způsobené tady tím ionizujícím zářením a když teda dostali tu přípravnou dávku, naučili se to, tak pak zvládli tu vyšší dávku. Když dostali jenom tu jednu, ač třeba suma sumáru nižší dávku, tak na tom byly hůře. V podstatě, jak říkáme, to něco podobného, jak když jdete z jara poprvé na slunce, že jo? A nejste nějak připravení, nenamažete se, tak se spálíte. Že jo? Kdo prostě na tom pracuje, trošku se opálí předem, tak se pak nespálí. Jo? Je to sice je to jiný mechanismus, ale je to podobný, podobný efekt. Jo? Vypadá to super na těch buňkách, ale zase nemusí to fungovat na celého člověka. Jo? Takže pokud chcete jako být odolný vůči vysokým dávkám, tak si řeknete super, jak budu nosit po kapsách něco radioaktivního, abych na tom byl lépe. Nemusí to fungovat a pravděpodobně to ani fungovat nebude. Jo? Na buňkách to funguje, na člověku to být nemusí. Nebo nefungovat nemusí. Pak je znám takový zajímavý efekt, jmenuje se to Hormeze, mimochodem neplatí to jenom pro ionizující záření, platí to i pro třeba různé jedy a podobně. A celkem často platí, že když je něco, ono je v podstatě všechno toxické, že ho záleží jenom na dávce, tak jak říkal Paracelsus, takže když tu... Toxickou dávku snížíte třeba tisíckrát nebo třeba desetkrát, stokrát, to záleží. Pozor, neplesci to s nějakými homeopatickými zředěními, kde se jedná o jednu molekulu na 10, na 23 molekul, nebo to tu molekulu ani nevidělo, jo? to je úplně něco jiného. Tady se jedná, dejme tomu, o jeden, dva řády nižší dávky, tak zase jsou známy tady tyto pozitivní účinky, které jsou tady napsány. Jo? Prostě třeba rostliny lépe, rostou lepší metabolická aktivita bakterií. Velmi známé jsou tady tyto efekty v Jáchymově, kde se, v Jáchimově, kde se léčí různé degenerativní uh, změny na kloubech, jo, kde třeba tělo, když vylučuje dusíkaté sloučeniny, tak když to skončí na kyselině močové, která je nerozpustná, tam jsou ty krystalky v těch kloubech, tak se to tam o sebe různě tře, vznikají tam záněty, vzniká revma. Uh, když toho člověka lehce ozáříte, tak ono to pokračuje až na močovinu, ta, se, ta je rozpustná, ta se vyloučí a člověk tak tím revmatem netrpí. Jo? Takže to je jeden z těch pozitivních účinků. Jak říkám, není to specifika jenom ionizujícího záření, ale obecně jakéhokoliv uh, jedu. <kým> Tady ty účinky, ty pozitivní, samozřejmě jsou známy celkem uh, dlouhou dobu, není to asi nic moc nového už za naš, za, mého, teda pardon, za mého mládí, protože dost vás je tady mladší ne, než já. Tak když tenkrát v 86. vybouchl Černobyl, že? tak se říkalo, prostě, že když bylo nějaké velké rajče nebo něco velkého, jo, to je z Černobylu, to je jasný, že? Jo? takže znamenalo to, že to záření vlastně ty rostliny může stimulovat k tomu, že jsou třeba větší, lépe rostou a podobně. Tak, když se podíváme obecně na zdroje v přírodě, to nás, to nás nebo vás asi zajímá celkem taky hodně, když už jsme si řekli tu teorii, tak je tady takový hezký koláčový graf i z čísly, kde vidíte, co nás ozařuje. Je to teda přesně pro Českou republiku a je to průměr. Jo? Takže vezmete nějakého průměrného Čecha, který neexistuje a má vlastně takovýto podíl různých zdrojů, kde ty modré jsou vlastně přírodní, těch vidíte, že je většina, a ty oranžové, nebo co je to za barvu, tak jsou de facto umělé. Je to teda průměr, takže kdo třeba nikdy nebyl na rentgenu nebo na nějakém radioizotopovém vyšetření, tak tam má nulu. Kdo tam chodí pravidelně, tak tam má třeba 50% nebo něco podobného. Jo, ale průměrně to vychází zhruba nějakým způsobem takhle. Co tam trčí velmi výrazně, vlastně polovina celého toho koláčového grafu, tak je radon. Jo? Určitě jste v médiích vždycky četli, co se stane, když vybuchne a není záporušská Elektra, elektrárna, co se stane teď ještě z Černobylu, když tam bude něco unikat, co se stane, když tam Korejci odpálí nějakou bombu. Jo, všichni se tím straší, ale radon, tam je 50%, on občas nějaký článek o radonu asi jako vyjde, ale pochybuju, že jste v poslední době o tom něco četli. Jo, já si myslím, že teda ne, jo, aspoň myslím v těch mainstreamových médiích. Jo. Takže o tom radonu si něco maličko řekneme, v podstatě o každé té části si něco uh, maličko uh, reknem, řekneme. Takže Posuneme se ještě dál. Jo, tady ještě celkem důležitá věc, abychom zase měli nějaké číslo, tak vlastně za rok v České republice dostanete nějaké 3 milisieverty tady z těchto všech zdrojů. Existují různé místa na Zemi, které jsou mnohem radioaktivnější, některé třeba jenom trošku, jo, třeba dvojnásobek nebo zase méně radioaktivní. Mimochodem teď, když mi to napadá, tak třeba v Japonsku je to kolem 1,5 milisievertu. Takže oni pak po té Fukushimě, když tam naměřili 3-4 milisieverty, tak toho byli vyděšení, že tam mají strašné, strašně vysoké vysoké dávkové příkony, ale v České republice jsme úplně v pohodě, protože to tady je úplně běžné, jo? ale tam samozřejmě to tenkrát běžné nebylo. Byl to dvojnásobek, co budeme dělat. Jo? jo? Takže jsou místa, které jsou teda radioaktivnější v Brazílii, tam jsou nějaké monazitové písky, tam pak je nějaké thorium jo, v těch sloučeninách, kromě jiného, takže tam myslím, že nějaké cestovní kanceláře lákají na to místo, že to je nejradioaktivnější místo na světě, pojďte se tam podívat, jo, je to super, jo. takže můžete se tam zajet podívat, jo, jestli plánujete nějakou takovou cestu. Tak, teď se dostáváme k těm různým teda zdrojům, takže tady máme uh, ty lékařské zdroje, je to jenom čistě pro přehled, takže když půjdete na nějaké prostě vyšetření, vidíte, jakou dávku dostanete, já to možná napíšu, zkusím nějakou jinou barvou, kolik dostanete za rok v České republice, takže kolik to tam bylo, nějakých 3,1 milisievertů zhruba, jo? Takže by voca, když se na to mrknete, tak při tom jednom vyšetření dostanete zhruba to, co v České republice za rok, jo? což je zhruba srovnatelné, nebo je to srovnatelné číslo že jo, s tou roční dávkou. Takže když půjdete jednou, dvakrát na nějaký rengen, patrně to nic moc nespůsobí. Když tam půjdete desetkrát, tak už ta pravděpodobnost vzniku nějakého stochastického účinku může růst. Když se to taky nesledovalo moc, teď myslím, že už ti doktory mají nějaký centrální databázi těch, kdo kde byl, na jakém vyšetření, takže se to myslím sleduje, teda doufám, jo? nevím, v jaké fázi teď to české zdravotnictví je. A zase někdy v těch 80. letech to jste šli na rengen teď, pak za 10 dnů zase znova, pak se zase tomu doktorovi nelíbilo něco a šli jste znova. Jo? Teď fakt nevím, jak to je, jo? naštěstí jsem teď nemusel nikde být, takže musím zaklepat, že jsem teda nebyl. Jo? Pak existuje, to je vlastně rengenová diagnostika, že vás prozáří RTG zářením, pak existuje ještě radioizotopová diagnostika, aby jsme to zase Nějak nezdržovali, když si pláte na ty čísla, je to plus-minus autobus podobné. Jo? Zase nějaké jednotky mery vrt na to jedno vyšetření. My jsme se tam bavili o tom LD50, takže tady taková pěkná přehledná tabulka, abyste viděli, jak dané organismy, případně i rostliny, jsou citlivé na ionizující záření. Takže obecně ti ty, ty savci vidíte, že to mají hodně podobné. Jsou to nějaké, dejme tomu, vyšší jednotky grejů nebo sívrtů, pokud by se jednalo jsme chtěli do toho zahnout ty alfa záření. Čím ten organismus je v podstatě jednodušší, tím vydrží víc, takže něco třeba radiačně sterilizovat už je celkem problém, ať se to celkem běžně dělá. Je pak tady takový jeden organismus, který je strašně zajímavý už z toho názvu plyne, že asi je odolný vůči té radiaci a vydrží vlastně nějakých 10 kg za den, jo? což je naprosto úžasná dávka, nechápu, jak to přežije, ale přežije to, takže musí mít nějaké úžasné opravné mechanismy. Tak, to byly vlastně lékařské zdroje, teď se zase dostaneme k těm přírodním, to jsou kosmogení radionuklidy a v podstatě tady nebo za chvíli vám něco ukážu, abyste se dočkali, protože už tady někdo občas pospává, tak to můžeme trošku oživit. Takže tu máme kosmogenní radionuklidy, asi nejzajímavější je uhlík 14, o kterém jste určitě slyšeli, který tam vzniká nějakou takovou reakci, já už to tady asi nebudu rozepisovat, ale máme dusík 14, narazí do něj neutron a vznikne z toho uhlík 14 a emituje se proton, jo? to znamená ten zkrácený zápis. Ten neutron pochází jako sekundární částice z kosmického záření, tam jsou normálně protony, ale oni jak rozbějí ty atomy v té atmosféře, tak se tam emitují i neutrony. A to to taková pěkná reakce právě pomocí neutronu. Ten oxid uhličitý se tam zoxidu, pardon, ten uhlík se zoxiduje na ten oxid uhličitý, dostává se vlastně do rostlin, živočichů, jelikož je to plyn, tak on se rozptylí pravidelně po celé, po celé země kouli a ta aktivita ve všech těch organismech, nebo tam je to možná v člověku, tam je to u živočichů, je prostě nějaká. Jo? Takže když ten živočich pak zemře a přestane ten radioaktivní oxid uhličitý přijímat, ale ten uhlík 14, tak se naruší vlastně ta rovnováha a začne se rozpadat. A vy podle obsahu toho uhlíku 14 můžete třeba zjistit stáří toho organismu vzácného obrazu po babičce, nebo kdy přišel Jara Zimmermann do Liptákova. Víte, že tam je jakési plus-minus, protože ta metoda je celkem málo, relativně málo přesná, protože to uhlíku je tam hrozně málo, jo, relativně málo, a měřit ho radiochemicky je celkem uh, náročné. Další takový zajímavý kosmogenní radionuklid je tricium, které zase tam vzniká nějakou reakcí neutron-dusík, tentokrát vzniká teda 12 uhlík a tricium, to je to malé PL. Ono v těch reakcích se to píše s malým T, jinak to asi znáte s velkým to, že, což je teda samozřejmě nějaký ten izotop vodíku, což je vlastně 3, 1H, což znamená, že tam je jeden proton a dva neutrony v tom jádře, jenom tak pro připomenutí ten vodík se zoxiduje na vodu a jelikož to kosmické záření z jakýchsi důvodů padá vlastně hlavně v polárních oblastech, tak ta voda tam zmrzne, takže ten let na těch polech je poměrně radioaktivní, když to narovník, než ta voda se dostane, tak to trvá celkem dlouho a ten poločas rozpadu toho trici je nějakých 12,7 let, takže na těch polech ta voda už, pardon, na, tě, na tom rovníku už ta voda je celkem málo radioaktivní. Jo, to je taková zajímavost. V České republice je to tam nějaký zhruba nějaký průměr, jo, když vidíte. Tak, pak tu máme dlouhodobé radionuklidy, které už vznikly kdysi při syntéze prvků ve vesmíru a ty v podstatě se někde na Zemi usadily a oni tam jsou, pomalu se rozpadají a už se dále nedoplňují. Asi nejznámější, teda možná, že zase není nejznámější, ale určitě nejvýznamnější je teda tady ten Draslík 40. Ten Draslík 40 už někdy vznikl, jak říkám, ve vesmíru při syntéze prvků a kromě toho normálního draslíku, jeho obsaženo v tom draslíku, teď nevím, jestli to tam mám, ale je to nějakých 0,01%, poměrně málo, takže nemám to tady, ale to není důležité. Ale ve všem, kde je draslík, ten draslík 40 je, on je teda radioaktivní a je to v podstatě hlavní radioaktivní součást veškerého toho života jo? ve všech lidských tělech, v potravinách, v zemi a podobně, ten draslík 40 je, je třeba mnohem aktivnější než uran a thorium jo? v té sumě, protože těch je tam poměrně málo. Může i za to, že ta zemské jádro je teplej aspoň z té části a vydrželo vlastně žhavé, nebo žhavé spíš bych řekl, že až do současnosti. Záleží třeba v potravinách, které potraviny obsahují hodně draslíku, které méně, takže třeba banány jsou celkem známé, že obsahují hodně draslíku, takže když jsme šli měřit banány do Teska, ze studenty, pomocí nějakého takového přístroje, ale bohužel, ne, že by nás vyhodili, to bylo celkem nenápadné měření, on to byl někde v tašce, jo, ten přístroj, takže to nebylo moc vidět, ale ten banán je vlastně sama voda, je to v poměrně obrovském prostoru a prostě to beta záření, které se tam emituje, kromě toho i gamma, teda, tak ono v, tom, v těch banánech zanikne. Jo? Takže to bych chtěl ty banány vzít, vysušit, pak ideálně ještě spálit a pak ten popel měřit. Jo? Pak by to bylo super, ale to už se nám nechtělo, takže jsme to měřili někde u té krabice s těmi banány a nic moc extra zajímavého jsme tam nenaměřili. Já teda už pustím nějaký přístroj, ono v té, v té přednášce bylo i napsáno, že vám něco řeknu o měření, ale já to zase nechci moc roztahovat tu přednášku, takže velmi stručně, takový pěkný, hezký, oranžový přístroj, velmi často si ho kolegové půjčují, protože on vydává celkem hlasité zvuky. Já doufám, že to slyšíte, a možná to tam k tomu mikrofonu. Jo asi to slyšet je, jo? takže to celkem hezky puká, když to tak řeknu. Je to takzvaný plynový detektor, je to jakási plynová komora, je tam nějaký plyn, nebudeme se zabývat detaily, o celkem nízkém tlaku, dvě elektrody, kladná, záporná, jak tam vletí něco ionizujícího, tak ty ionty jdou k těm správným elektrodám, zesílí se to nějakým elektrickým obvodem a takhle to hezky lupne. Jo? Takže to každé lupnutí je nějaká ionizující částice, která do toho detektoru se dostane. Jo? Když se tak na to podíváte, kdo na to dobře vidíte, kouknu, já nevím, nějakých 12, 14, tam je jo, nějaké takové číslo, když to dám na sebe, jak tam asi nic moc nenaskočí, jo, protože zase ten člověk je samá voda a to, co se ve mně rozpadá, tak většinou prostě v těch buňkách hnedka zanikne. Ale co tu mám na ukázku, tak je tu obyčejný hydroxid draselný, jo, je to kilovka. Mohl jsem tady vzít třeba kilo draslíku, ale už je to celkem nebezpečné, protože ten draslík s vodou vybuchuje, takže bylo by to asi lepší, ale prostě kvůli bezpečnosti jsem vzal tady ten hydroxid draselný. Když se na to podíváte, nalepíme to na to. Není to žádné dráma, jo, ale když se na to chvilku zamětlíme, tak z těch 12, 14 to vylezlo na nějakých 30, jo? takže zhruba na dvojnásobek. Jo? Je to samozřejmě v kontaktu, je to plastová pixla, takže ta velmi málo brání tomu beta i gamma. A vidíte, že opravdu ten draslík 40 tam je a můžeme to takhle hezky e, změřit. Když už mám ten přístroj teda v ruce, ono se to teď netýká draslíku, ale tricia, tak se dají koupit takové pěkné triciové přívěžky, teda dali se koupit, už jsem to koupil někdy před pěti, šesti lety, možná i víc, ale myslím si, že se to dá koupit. Je tam poměrně dost vysoká aktivita trici a nějaké gigabekerely, což je 10 na 9 rozpadu za sekundu. Je to v celkem tlustém plastu, takže to tricium má poměrně malou energii beta částic, takže to bez problému odstíní. A psal ten výrobce, je to zcela bezpečné, můžete to nosit na krku, na klíčích a tak dále. Že ho? Když to dáme tady k tomu citlivému detektoru, jo, Vidíte, že to je o už veselější než ten draslík 40. Je to z toho důvodu ne, že by tam to beta záření pronikalo. To opravdu ne, to skrz ten plast se to nedostane. To tricium opravdu je skoro neměřitelné, ale ono jak se celkem rychle zabrzdí a narazí tady do těch, do těch elektronových obalů, tady z toho já nevím, co to je, tak to z nich vyráží vlastně elektrony, ty volné místa se pak zaplňují a vyzařuje se charakteristické RTG záření, takže tu máme jakový malý přenosný RTG zdroj, jo, no, kupte to za tři stovky nebo kolik to stálo, že? Jo? takže minimálně na ty ukázky se to hodí. Jo, možná než ukážu něco dalšího, tak se posuňme dál a podíváme se samozřejmě, na co, na co asi čekáte, a to je teda Uran a Torium. Tam ta aktivita, jo, třeba ve srovnání s draslíkem je, já nevím, pětkrát menší na kilogram té zeminy, takže ty tam samozřejmě hrají, hrají jakousi roli, ale není to tak výrazné jako ten draslík 40. U toho uranu tam je celkem nebezpečí, že vzniká radon, on vzniká i teda rozpadem thoria, ale má strašně krátký poločas rozpadu, ten radon z toho thoria. tak o tom se nebudu vůbec bavit, ale z toho uranu má necelé čtyři dny a on má jakési pro člověka celkem výrazné riziko, k tomu se dostaneme. Tady zase na ukázku, když už mám ten citlivý přístroj, tak je takový pěkný minerál, Vidíte to hned teda vyleštěný, když se páte na ten zlom, jo, tak to vypadá, můžete si to pak tady na konci prohlédnout samozřejmě, jo. vypadá to celkem hnusně, A když to hezky vyleštíte, vypadá to fakt hezky, jo. tady teď není moc světlo, ale má takové pěkné fialové odlesky, jmenuje se to Čarojít, pochází to někde z údolí řeky Čara, což je někde u Uralu snad, jo. a obsahuje to Thorium, jo. takže když to k tomu dáte, vidíte zase to hezky pěkně cvrliká, protože tam je to Thorium a je to výborné jako na obklady, třeba do koupelny, výborné, jo? Takže dá se, dají se koupit ty různé přívěšky z toho čarovitu různě na eBay a podobně, takže teď teda nevím v té současné situaci s tím ruskem, jestli se to dá nějak rozumně sehnat, jo? Nevím. Tak. Jo, další takový problém je pak ještě rádium, protože samozřejmě určitě znáte aspoň obecně celé ty rozpadové řady od toho uranu a tak dále, takže tam i rádium, které, když se podáte na periodickou tabulku, že tam nějaký vápník, stroncium, bárium, rádium, tak to rádium vlastně je má podobné chemické chování jako vápník, takže se může a taky se ukládá vlastně v kostech a ozahuje vám tam vlastně tu červenou kostní dřeň. Ta tam byla úplně hnedka na začátku skoro té tabulky, hnedka pod pohlavníma buňkama. Takže vlastně je to velice nebezpečné, takže pokud třeba pijete vodu s rádiem nebo já nevím, nějakého jiného důvodu se to rádium dostává do těla, tak je to obecně celkem problém. Jo? Tady se třeba smějete, teda předpokládám tomu rádiu, ale pokud máte vlastní zdroje vody, třeba ve studnách, tak to tam bývá celkem běžně, jo? to rádium nebo může to tam být. Teď se konečně dostáváme k tomu nejvíce, co nás ozařuje, ač to většinou nikoho vůbec nezajímá, a to je teda radon. Ten radon je celkem zajímavý v tom, že to je plyn. Jo? To je jediný plyn vlastně v celé té rozpadové řadě, takže ten urán, když se rozpadá v tom podloží, rozpadne se i na urán, všechny ty prvky v těch šutrech vlastně drží, ale ten radon většinou ne, různými mikrospárami se dostává do půdy a z toho půdního vzduchu různými prasklinami a netěsnostmi třeba v té základové desce do domu. Jo, to jsou tam ty asi červené kuličky, je to poměrně starý obrázek, je to trošku takové naivní, ale je to celkem pěkný, si myslím. Z té, tak se může roz, rozpouštět v těch vodách a s, těmi, s tou vodou se vlastně dostává do domů, do bytů a podobně. Pozor, platí to pouze, pokud máte tu vlastní studnu. Pokud berete vodu z vodovodního řadu, to se různě čistí, různě filtruje, ten radon z toho uteče, takže co jsme měřili vodu v Brně, tam prakticky žádný radon není, takže předpokládám, že i v jiných městech to bude velmi podobně. Jo, ale pokud máte na chatě vlastní zdroj vody, tak je celkem pravděpodobně pravděpodobnost, že toho radonu tam může být 10 x 20 krát více, což pak je třeba riziko v koupelnách. Jo? Takže když se sprchujete v zavřená místnost, horká voda, tak ten radon se samozřejmě uvolňuje, protože v, těch, v té teplejší vodě se rozpouští méně. Takže pokud to ch riziko chcete omezit, tak se sprchujte v ledové vodě, on se nebude tak moc uvolňovat. Jo? A nebo si to to otevřete okno v té koupelně. <kly> Nejhorší je to samozřejmě v suterénu, v prvním patře, v druhém, tam už to riziko celkem výrazně klesá. Tady zase velmi starý obrázek, z čeho to poznáte, že tam je třeba bizmut. jo? ne bizmut, ale tím si to nebudeme kazit, ten obrázek je fakt hezký, tak jsem ho tu nechal. Takže to žluté je v zemi, jakmile to rádium se rozpadne na radon, dostane se to do původního vzduchu do domu a rozpadá se to. Ten radon není zase tak nebezpečný, je to plyn, vy ho vdechnete, vydechnete, celkem pohoda, občas se nějaký v plicích rozpadne. Problém jsou ty další rozpadové produkty, polonium, olovo, bizmut, jo? Ty když se na to trošku zamyslíte, nebo si pak vezmete třeba periodickou tabulku, tak zjistíte, jak to s těmi rozpady je. Třeba ten radon na to polonium, to je alfa rozpad, polonium na olovo je taky alfa rozpad, z olovo na bismutu je beta minus, z bismutu na polonium zase beta minus, polonia na olovo zase alfa a tak dále. Takže je tam poměrně hodně alfa rozpadů a kdo dával pozor, že alfa částice má radiační váhový faktor 20, takže pak ty plíce, i když dostanou relativně nízkou dávku v grejích, tak dostanou 20 krát vyšších v sívrtech a tudíž ty účinky stochastické jsou pak v podstatě 20 krát vyšší, než by se dalo a, očekávat. Jo? Takže tady u toho radonu, když to velmi zjednoduším, není riziko ten vlastní radon, ale ty rozpadové produkty, které vznikají ve formě jemných částeček, které jsou nabité, nasorbuje se to na prach, usadí se to v plicích a tam vám to ty plíce tedy ozadňuje. Taková zajímavost, dělala se jakási studie, a zjistilo se, že když se v té místnosti kouří, tak to riziko o záření od toho radonu je mnohem menší, protože když kouříte, tak tam vzniká plno aerosolů, na ty aerosoly se nasorbují ty radioaktivní částice, usadí se to někde na stěnách, v záclonách, na oblečení, ve vlasech a podobně, že jo? jak to ten cigaretový dým dělá. A ten vzduch toho radonu tolik neobsahuje. jo? Samozřejmě teď se nemusíme bavit vůbec o riziku kouření, takže když si řeknete, abyste snížili riziko, že se tam zapálíte, samozřejmě můžete, ale to riziko zase plynoucí z toho kouření je pak no násobně větší než z toho radonu. Jo? Zajímavého efektu se pak využívá třeba v různých jeskyních, říká se tomu speleoterapie, je, kde je v podstatě stoprocentně vlhký vzduch a když, když tam vzniknou ty nabité částičky, oni se, se obalí vlastně vodou, jo? takže vzniká jakýsi kondenzát, který zase se usadí na stěnách a je to něco jako s tím kouřením, akorát že je to mnohem zdravější a ten vzduch je ionizovaný a přitom má prostě nějaké pozitivní účinky na to dýchání, takže se tam vodí různé malé děti, které mají problémy s dýcháním do těch jeskyní a podobně jo? a může za to právě ty pozitivní účinky toho radonu, ale takové jakoby nesouvisející přímo s ozářením teda toho organismu. Tady jsou nějaké průměrné aktivity radonu ve vzduchu, v budovách, můžete se na to mrknout, ale nebudu to z časových důvodů nějak extra komentovat. V České republice průměrně na tom nejsme nějak zle, ale záleží, kde bydlíte, jak ukážu za chviličku. Existuje v současnosti jakýsi radonový index. Jo? A hnedka ukážu, tu, ukážu ten obrázek. Dříve se to jmenovalo Radonové riziko, ale jak ti lidé, běžní obyvatelé, slyšeli ty riziko, tak se toho hrozně báli. Takže pak se to přejmenovalo na nic neříkající radonový index jo? v nové legislativě ta mapa je ještě starší, takže tam vidíte, že čeští, česky to nedává smysl. Jo? Radonový index nízké, střední, vysoké, tam má být to riziko, ale už jsem to nazval správně, ale obrázek je ještě starý, jo? tak abyste tomu rozuměli. Takže jich od Brna, tam jsme v pohodě, já jsem tam kousek od Břeclavy, takže tam je to na pohodu. Jo? Tam jsou ty sedimenty, písky, tam žádný uran není, který by ten radon generoval. Celkem zajímavá oblast už je pak vlastně na severozápad od Brna, jo, tady někde je ta dolní rožinka a podobně určitě většina z vás to zná. Velmi zajímavá oblast na Radon je tam za Jeseníkem, jo, tam je to krásné, jo, tam kolega chodí lovit různé radioaktivní šutry, tam je to prekné a o Čechách v podstatě se nebudu bavit, jo, celá ta středočeská pánev, tam je to samý Radon. Tak, teď jsme se dostali od těch běžných zdrojů, kterých bychom se v podstatě měli bát, protože tvoří to hlavní, to hlavní vlastně, co nás ozařuje, ale aby to nebylo zase úplná nuda, tak se podíváme i na nějaké specifické zdroje. Možná ještě než to teda rozjedeme, tak tu mám ještě několik zajímavých ukázek, které bych vám ukázal. A Týká se to v podstatě těch účinků, které jsme probírali. A ještě jsem vlastně zapomněl na další věc. A když jsme tam měli ten urantorium, tak samozřejmě nemůžu zapomenout na český smolinec slavný, že, se kterým si hrála snad teda i Marie Curie z Kolodovská. Takže zase to tu nechám, takže po přednášce se na to můžete samozřejmě podívat, kdo se toho nebojí, může si ten materiál ošahat. Ten smolinec je to černé, je to nějaký oxid uraničí, to uranový, jo, takže možná ještě něco složitějšího, ale zjednodušeně si to můžeme říct takhle. Tady mám jenom tak pro představení, vidíte, že jsem vzal něco nového do ruky, to je jiný detektor, který tady má takzvaný scintilační krystal, je to velký monokrystal jodidu sodného dotovaný táliem, tam vznikají nějaké specifické poruchy v té mřížce a zase ionizující záření tam vyrazí nebo spíše excituje elektron z jedné hladiny do druhé a při tom pádu na tu základní hladinu dojde k vyzáření viditelného světla tady v té rukojeti, nebo jak to nazvat, je takzvaný fotonásobič, takže to modré zablízknutí, které se tam objeví, fotonásobič převede, on se to jmenuje fotonásobič, ale násobí to elektrony, jo, to taková zajímavost, jo. takže on to převede na elektrony, protože fotony sami o sobě se moc zesilovat nedají, když neberu třeba lasery nebo něco podobného. Elektrony perfektně, tam jsou jak, jakési dynody, což jsou elektrody, které jsou kladně nabité, ty elektrony se tam urychlují, jeden vyrazí 10, 10 vyraží dalších 10, takže už máme 100 a tak dále, takže se to já nevím, deset na devátou krát zesílí a zase to nějak zacvrliká. Je tam nějaká trošku pokročilejší elektronika, takže teď to necvrliká, protože on si to změřil pozadí. A teprve, když tam dám něco, co má vyšší než, já nevím, nula, nebo spíše 1,3 násobek toho pozadí, tuším, že to je nějak nastavené, tak to začne cvrlikat. Takže tady jsem chvilku vybíral, abyste zase z toho měli hezký zážitek, nějaký pěkný aktivní smolinec. Tuším, že je z dolní rožínky, ale teď se nejsem úplně jistý. Takže když to k tomu přiložíme, jo, vidíte, že to různě cvrliká. Vidíte, ten dosah je poměrně malý. Jo. Tady už to pak tak hezky píská. Jo. ukazuje to různé dávkové příkony a takové věci, takže tím se teď nebudeme zdržovat. Jo, takže tady jste viděli vlastně uran, respektive, abych byl přesný, Kdybych měl čistý uran, tak ono to moc necvrlíká. Jo? Proč to cvrlíká? Protože v tom šutru už ten uran je pár miliard let, aspoň teda předpokládám. A jsou tam všechny ty rozpadové produkty. Část viděli u toho uranu, takže tam asi 11 členů, takže ta aktivita je zhruba 11x větší než toho čistého uranu. Proto se to taky tak hezky dobře měří. Takže ve skutečnosti se tam většinou měří až ty poslední členy té rozpadové řady. Oni mají celkem pěkné charakteristické gamma záření. Tak, dále musím ukázat ještě, tu máme, či, no, nechci říct čisté thorium, ale v podstatě dusičnán toričitý, což je poměrně koncentrované thorium, na rozdíl tady od toho čarojitu, vidíte, že už se k tomu přiblížím, už to tady cvrliká, takže je to taková pěkná látka, zase když to dávám k tomu detektoru, jo, tak to celkem hezky cveliká, takže vidíte, že ten detektor je velice citlivý, ono teď to vypadá, že, to je strašně nebezpečné, píská to tady na mě, jo, ale on v podstatě, když už ten foton tam vletí, tak on ho zaznamená, jo, takže ta účinnost je poměrně obrovská. Kdyby jsme to chtěli třeba stanovovat chemicky, tak tam stanovíte, já nevím, nějaké mikromoly nebo něco podobného, nevím, teď už jsem trošku mimo svou oblast. A tady opravdu jednotlivý gamma foton, když už se do toho detektoru dostane, tak ho zaznamenáte. Jo, Další taková zajímavá věc, a to se teď trošku vracíme k těm stochastickým a deterministickým účinkům, někdy zhruba ve 20. letech, kdy se vlastně objevilo, že ta radioaktivita existuje a dá se poměrně ty radioaktivní látky získat, tak vznikla taková pěkná česká firma Radium Chema, se jmenovala, já mám tady jako její bružurku, kdo chce, může se pak podívat, já vám to nedám kolovat, protože byste to tady četli a nedávali pozor, takže pak se na to můžete podívat. A zjistilo se právě, že to ionizující záření má pozitivní účinky. Jo? To byla ta hormeze a podobně, takže to začali dávat do všeho možného, do pasty na zuby, do mídla. Jo? Takže tady mám krásné radioaktivní mídlo. Tady takový, to, to asi moc nevidíte, ale tu ten panáček, který symbolizoval tu firmu Radium Chema, který nad hlavou drží něco zářivého. Jo? To má být to rádium. Takže se tam přidával vlastně rádium z toho českého smolince. Mělo to dobré pozitivní účinky, ale samozřejmě oni neznali ty stochastické, protože ty se projeví až za těch 20-30 let, takže pak se to začalo různě projevovat. Byly i různé třeba deterministické účinky otravy, protože se třeba dělali svítící číselníky, abyste měli jemné čísilka, tak ty ženy namáčely ty štěce, takhle to naslinili, tupli to do té radioaktivní barvy, udělali čárku, že jo? pak to zase naslinili a samozřejmě to nemohlo dobře dopadnout. Jo? Takže se zjistilo, že to není úplně tak v pohodě, jak to vypadá a postupně se to začalo zakazovat. Takže v současnosti už se žádné radionuklidy do výrobků denní spotřeby přidávat nemůžou. Tady to tricium má zase jakési povolení, a to tady nechci zmiňovat, ale to se třeba koupit dá. Ale bohužel radioaktivní pastu už si nekoupíte, jo? aspoň teda v Evropské unii teda ne. Jo? Takže to by bylo to radioaktivní mídlo. Jo, a ještě poslední věc. Já jsem třeba nechtěl vůbec mluvit o stínění, já jsem to trošku naznačil, ale čistě jenom pro ukázku, protože se mi to zase nechce moc tahat, tak tady jaký hezký zdroj. Tady je Cesium 137, je to v takovém olověném bloku. Já jsem si to schválně dal práci a změřil jsem si to. Má to nějakých zhruba 200 ml, jo, ten objem toho olova. Má to 2 kila, je to fakt těžké, jo. můžete si to pak potěžkat, takhle to vypadá v pohodě, ale fakt to má 2 kila, celkem to nečekáte. A je to vlastně ukryté, to Cesium 137, takže já když to pak tady strčím k tomu detektoru, zase vidíte, že to celkem zvlíká. když to vezmu do ruky a dám to, takto, taky cvrliká, úplně stejně, jo? takže vidíte, že ta ruka tomu gamma v podstatě vůbec nezabrání, tak jak jsme si ukazovali někde na začátku. Když to našroubuju tady do toho krytu, to cesium má takovou střední energii, takže se to celkem dobře stíní a přiložím to k tomu, nic, jo? občas to cvrkne, jo? takže vidíte, ruka nic moc, ale to olovo je teda mnohem lepší stínící materiál. Tak, já už to teda vypnu, ať to teda na nás necvrliká a dostaneme se k těm Zdrojům, které v podstatě jsou úplně nevýznamné pro to ozáření toho celého člověka. Nicméně jsou zajímavé, když už nic, tak třeba z toho mediálního hlediska, nebo vás to třeba taky straší, jo, ty jaderné elektrárny, o tom by se zase dalo hovořit poměrně dlouze, ale nechci to dělat. Takže když se něco stane, tak aby tomu veřejnost rozuměla, tak se vytvořila tuším v 91., je to tam napsáno, Tou mezinárodní agenturou pro atomovou energii, jakási stupnice, jo? hlavně pro novináře, aby to pochopili. Ti to nepochopili hned na začátku, protože když se podíváte, tak oni tvrdí, že ta stupnice je sedmistupňová, což není pravda. No, to bohužel začíná nulou, jo? což je ten první jakoby stupeň, takže má osm stupňů. Jo? Kdy to začíná nulou, končí to sedmičko, jo? nevadí. Jo? Takže je to tam popsáno. Ze začátku to znamená, že někdo něco zapomene třeba zavřít, vůbec nic se nestane. To je třeba ta nula, postupně, že tam třeba něco neukazuje, někde něco praskne a tak dále. Jo. Teprve tuším od té pětky se dostává to riziko, když to tak řeknu mimo, jak se to řekne česky, česky, mimo areál té elektrárny, jo? dejme tomu. Jo? Takže tam teprve musíme jako my lajci, kteří teda zrovna nepracujeme v té dané elektrárně, se začít bát. Jo? Do té čtvrky je to celku v pohodě. Takže teda až po ten stupeň číslo sedm, který je teda osmý v té stupnici. Jo? Tak pro zajímavost. Když se podíváme na ty nejznámější nehody, tak část těch asi znáte, část možná ne, <kly> Celkem známý je ten Three Mile Island, což bylo někdy v 70. letech v Americe tam už byla taková spíše jaderná historie, hysterie, ne teda historie, hysterie, ono už je to historie, ale bylo, ta, bylo to hysterie. V těch 30. letech to bylo super, v domídel se to dávalo, do pas se to dávalo, a pak v 70. letech, když se řekla radioaktivita, tak už se toho hrozně všichni zase báli. Jo, vidíte, jak se to v té společnosti různě umí uh, přepnout. Takže ač to byla pětka a to obyvatelstvo nejbližší u té elektrárny dostalo nějak řádově, si se nepletu nějaké jednotky milisí vrtů, jo, takže v podstatě zuba to, co dostaneme za 3-4 měsíce v České republice, Public, takže žádnou velkou dávku, tak vypukla velká panika, bylo to všude v médiích, všichni prostě hromadně utíkali z toho města jo, a tak dále. Jo, prostě blázinec. Naopak třeba Winscale, což je úplně stejně hodnocené, což bylo ve Velké Británii, to byla nějaká továrna na výrobu vojenského plutonia, tam se jim nějak ucpal nějaký ten okruh primární v té elektrárně, která to plutonium vyrábila, tuším, zase to tam vybouchlo, zamořilo se poměrně široké okolí, oni to v klidu evakuovali, udělali všechny možné věci, co se udělat mají a je pravděpodobné, že z toho tom ani nikdy neslyšeli, bylo to někde v 57., tuším, teď se nejsem úplně přesně jistý. Jo? O Fukushim jste slyšeli, to bylo tuším 2011, určitě to je celkem nedávno. Měla by to být pětka, oni to pak překlasifikovali na tlak médií, hlavně na sedmičku, jo? já pak o tom něco malinko řeknu, abych zase moc nezdržoval. Takže v současnosti je to vedené jako sedmička, ale za mě teda by to měla být pětka, nebo nejen za mě, jo? nechci se zase, zase jako pasovat do nějakého odborníka na jaderné elektrárny. Další, druhá nejzávažnější, jo, byla v Kištimu. O tom, slyšel o tom někdo o tom Kištimu? Jo, tak vidím, že pár lidí, ano, jo. Protože zase stalo se to v Rusku, takže když se to stane v Rusku, tak o tom se většina lidí jako nerozví. A když už, tak už musí teda o něco jít. Bylo to, tuším, někdy zase začátkem 50. let, jo, zase nechci úplně to přesně do detailu říkat, nepamatuju si, to není to jak důležité. Zase to byla továrna na výrobu, myslím, zbraňového plutónia. A oni tam chtěli udělat rychle bombu, aby udělali Stalinový radost k 70. narozeninám, což se jim nakonec povedlo, což bylo dobré ale samozřejmě spěchali, jak to tam asi vypadali, se dovedete představit a v podstatě veškerý odpad ukládali ve velkých otevřených nádobách, pak došlo k nějakému chemickému zahoření a chemický výbuch to rozptýlil, ty zbytky toho plutónia, štěpných produktů a všeho možného po tom širokém dalekém okolí, je to zase někde za Úralem, jo, kdybyste to hledali. Zjistilo se to podle toho, že nějaké místní rádio tam vydávalo pokyny, co dělat, když jste o záření a takové jako nenápadné zprávy se objevovaly abych to zbytečně neprodlužoval, pak to celé zasypali, vybagrovali tuším, pak zasypali tu zem nějakou velkou vrstvou písku metrovou, poměrně velké množství, pár kilometrů čtverečních, možná i víc, a udělali z toho nějaký celo svazový, manévrovací vojenský prostor, takže tam cvičili vojáci, že? protože vojákům to nevadí, ta radioaktivita, takže tam nahnali vojáky. O Černobylu asi nemusím mluvit, já teď velmi rychle to tady nějak kliknu, ať Vidíte, co se v tom Černobylu dělo, to je poměrně známé. Jeden výbuch byl vlastně tlakovodný, protože ten reaktor, nebudu se jich fakt říkat, proč se prostě přehrál. A vybuchlo to jako klasický papiňák. Díky tomu, že tam byl uhlíkový moderátor, který měl nějaké vyšší stovky stupňů, ten uhlík, jak chemici vědí, reaguje s vodou velmi dobře na oxytuhelnatý a vodík. A ten vodík teda vybuchnul, protože vodík vybuchne velmi snadno, zvlášť v tom jako rozhaveném reaktoru. A teprve ten druhý výbuch vyhodil velké množství toho jaderného a částečně vyhodilého paliva do okolí. Tady se dostáváme vlastně těm deterministickým účinkům. Takže ti, co tam zasahovali, prostě se tam projevily ty deterministické účinky, protože tam byly ty vysoké dávky. A ty se dají, jak jsem říkal, jednoznačně určit. Takže tam je prostě přesné číslo, 28 lidí zemřelo, teď tam byl, myslím, nějaký infarkt v tom, takže čistě na ty deterministické účinky to bylo snad 26, jo? teď nevím přesně, jo, to je jedno. Takže to je celkem pěkné číslo. Ostatní pak už se začalo samozřejmě různě spekulovat, protože ty stochastické účinky se pak nedají jednoznačně zjistit, jestli pochází od toho Černobylu, nepocházejí a podobně. Takže jsou jakési odhady tisíce, vyšší tisíce, desetitisíce. Další organizace tvrdí zase miliony. Já vám nebudu nic podsouvat, něco jste už tady ode mě slyšeli, tak si můžete udělat vlastní teda vlastní názor. A v současnosti ono je to tam samozřejmě teď uzavřené, nicméně ty lidi, zvláště starší lidé se tam vracejí, že? protože ti tam žili čili celý život, takže tam chcou žít i teď. Ta radioaktivita není tak vysoká, navíc tam ty deterministické účinky kromě úplně té uzavřené zóny kolem té elektrárny nehrozí, hrozí tam maximálně ty stochastické, které se teda projeví stejně až za 20 let, takže když tam je nějaký 70 letý člověk, tak samozřejmě ty stochastické účinky už se většinou projevit nestačí. Co je ta strašně důležité pro nás, je ta poslední odrážka. Za ten první rok, teď zdorazím průměrná, jo? zase ty průměry jsou celkem problematické, ale ta průměrná dávka byla nějakých 0,3 vrtů. Tady mám v České republice za rok, což je vlastně pouze o desetinu se to zvýšilo, průměrně, jo, to zúraznuju. Pro ten vyvíjející se plod je ta nejnižší prahová dávka 100 ml, takže v žádném případě to nemohlo být překročeno, jo, takže nějaké poškození plodu a podobně nemohlo nastat předpokládám, že i třeba na Šumavě nebo na těch návětrných stranách hor, kdybyste tam jedli a nevím, prostě ty radioaktivní houby, radioaktivní divočáky a podobně, tak za ty dva týdny v tom těhotenství pochybuju, že byste přesáhli těch 100 milisí Problém bylo, že nikdo moc nic nevěděl, děje se něco, neděje se něco. Jo? Já se tak matně vzpomínám, že v novinách občas něco bylo až na 10 dnů po té nehodě, takže to už bylo celkem pozdě, to už ten mrak tady dávno byl. A samozřejmě tam někde Maruška povídala, že prostě všichni zemřeme, všechny děti budou deformované, tak ty ženy právě chodily hodně na potraty. Nevím teda, neznám čísla, takže pokud vás to zajímá, můžete si to najít, ale určitě těch dětí mnohem víc zemřelo díky těm nejasným informacím, než teda na následky toho Černobylu. Jo? Samozřejmě mluvím čistě pro Českou, o České republice. Jak to tam pak vypadalo po té nehodě, teď to tam nějak najelo, jo? takže já to asi zase nebudu zdržovat. A podíváme se na ten radioaktivní mrak, tam je nějaká stupnice v kilobekerelech, to jsou ty jednotky aktivity na metr čtvereční, takže jsem ten kolem toho Černobylu tam toho bylo nejvíc, pak to, ten mrak, dá se to někde na YouTube hezky dohledat, takové pěkné video, já to teď tady, tady nebudu pouštět, tak šel někde na sever přes tu Skandinávii a pak takhle dolů, takže na té návětrné straně těch Alp, tam toho celkem popadalo trošku něco i tady na Šumavě a podobně, tady nějaké Novohradské hory nebo co tu máme, jo? takže tam něco málo bylo v průměrně v té České republice, jak říkám, to nebylo tak strašný. A tady ještě teda detail tady vlastně toho severo východu té Ukrajiny, kde je ten Černobyl, že tam už na sever pak je Bělorusko, takže to tam chytlo poměrně velkou část toho mraku. Jo? A samozřejmě nejbližší okolí toho Černobylu, tam ty dávky byly tak vysoké, že i ty stromy, které jsou poměrně odolné, tak zči, ne zčernaly, ale zrezatěly. Říká se tomu Red Forest, že anglicky. A kdo hrál nějakou takovou tu hru, která se tam v té oblasti vyskytuje, doporučuju třeba Stalkera, to byla výborná hra, tak tam se to odehrávalo. Jo? Takže dostal, bylo to tak slavné v že se to dostalo samozřejmě kamkoliv. Jo? Kiev, který je tam na jihu, tak měl celkem štěstí, protože to šlo vlastně a na sever. Jak to vypadalo v České republice, tak vidíte na tomto krásném grafu. Tady jenom upozorním na to, že ta osa Y je logaritmická, takže to správně číst. Takže ten skok o tu jednu tlustou čáru je desetkrát menší. Jo? Takže vidíte, že ty první dva, tři roky ta aktivita v hovězím, vepřovém a v mléku byla relativně vysoká, takže nějaké desítky, dvacítky bekerelů na kilogram, jo? což je poměrně zase málo. Jo? to lidské tělo má nějakých 10 až 50 kilo Jo, takže tam, že jste snědli kilo hovězího, což je taky celkem teda umění to sníst, tak jste tu dávku v tom lidském těle zase tak moc nezvedli. Zase jsou to nějaké průměry. Jo? Tak, teď rychle ještě na Fukushimu se podíváme, tam asi to celkem víte, protože je to, jak říkám, asi 13 let zpátky, jo? takže tam se stalo to, že. Ta elektrárna, když se odstaví, potřebuje chladit jo, poměrně dlouhou dobu a tam to tsunami zaplavilo vlastně generátory, které měly tu elektrárnu udržovat studenou nebo jak to říct, prostě chladit ty reaktory, takže oni nefungovali, přehrálo se to a zase vznikl vodík, který se dostal do té reaktorové budovy a vybouchlo to. Důležité bylo, že tam vlastně neutekly štěpné produkty při tom štěpení uranu, takže ten vlastní reaktor zůstal nepoškozený, ale díky různým mikrospáram, které tam prostě jsou a které tam vznikly, tak utekly pouze ty těkavé produkty. Jo. Tam na rozdíl od Černobylu, kde utekl, když to tak řeknu, celý reaktor, jo, všechny ty štěpné produkty, různé plutóny a podobně, tady utekl naštěstí víceméně jenom to cézium, které jsem tady ukazoval, protože ono jako alkalický kov s teplotou bodu varu, teď nevím, 30 stupňů, je poměrně těkavý, pak jod, kdo viděl někdy jod, ten je samozřejmě krásně těkavý, že to ve flašce krásně s fialový, když tam dáte pár krystalků a případně stroncium, jo, to je taky relativně těkavé. Zkoušelo se, protože takový základní indikátor jo, v okolí té elektrárny hledat třeba urán, plutonium a podobně po té nehodě a u něho tam našli, to plutonium. Tak jako říkali, tak to je velký, nechci říkat, co tady, když se to nahrává, takže nebudu to slovo říkat ale pak se zjistilo, že to plutonium pochází jedné z těch atomových bomb, takže tak ty detekce byly citlivé, že to nepocházelo z té vybuchlé Fukushima v vozovkách, což znamenalo, že ten vlastně reaktor je pevný, nebo neuteklo to teda mimo tu elektrárnu, ale to plutonium tam našli teda z, těch, z té jedné z těch atomových bomb. Jo. Tady zase obrázek, co tam uteklo, jsem v podstatě říkal. Tady jsem našel takové krásné srovnání a proto Právě bych zmínil, že se tam opravdu liší ta nehoda ve Fukushimě, kde utekly ty těkavé, celkem krátkodobé produkty na rozdíl od toho Černobylu, protože jednak to zamoření je mnohem menší a jednak i ten obsah těch radionuklidů je úplně jiný. Jo? Tam byly opravdu ty těkavé, v tom Černobylu samozřejmě taky, jo? ale navíc tam byly ty štěpné produkty. Jo? Proto se mi nelíbí, že to je taky sedmička vlastně jako ten Černobyl. Tak, jednu z posledních, tak tady máme ještě testy jaderných zbraní, tady jenom tak čistě pro rychlost, tady jsou nějaké země, které se vývoje jaderných zbraní vzdalí, tady pak jsou země, které je v podstatě měly, zmíním třeba právě Ukrajinu, že která je podědila po rozpadu, tuším v 91. sovětského svazu, ta to pak vlastně ty zbraně e, odevzdala s tím, že bude v pohodě a jak to dopadlo, všichni víte, že jo, takže radši nebudu nic říkat, takže tak. A tady jsou zbraně, které, pardon, státy, které disponují jadernými zbraněmi. Samozřejmě tam jsou ty, ty červené, takže pak ještě tady ty žluté, nebo co to je za barvu, ty takzvaně velmi rizikové, tam je to samozřejmě problém, tam bych, když už teda nebudu zmiňovat Rusko, tak samozřejmě severní Korea. Jo? A při těch testech jaderných zbraní, tam je obrovská výhoda v tom, že tam jde o to, aby se co nejlépe využila ta, když to tak řeknu, jaderná energie, takže veškerý nebo většina toho uranu či plutóny asi spálí. Takže ten spad je poměrně nízký, jo, neříkám, že úplně nízký, ale je poměrně nízký ve srovnání s těch s těmi výbuchy vlastně těch jaderných elektráren. Nicméně samozřejmě těch testů bylo poměrně velké množství, jo, tady hezký přehled. Jo, takže já nevím, když bychom udělali nějaký integrál, kolik to hodí, nevím, tisícovky určitě testů část byly nadzemní, část podzemní, část i nějaké pod vodou, ty jsou mimochodem nejhorší, protože veškeré ty štěpné produkty místo toho, aby se rozptylily, tak zůstanou víceméně na místě. Pod tou zemí taky, ale tam je to relativně dobře izolované, ne samozřejmě úplně, takže ty podzemní jsou ještě nejbezpečnější a v současnosti už se můžou dělat pouze ty podzemní a Severní Korea to tam vesele bouchá, to je co dva roky, jo? se vždycky dočte, že tam Kim něco odpálil. Jo? Takže ty testy těch jaderných zbraní tu země kouli zase moc nezamoří, ale zase je to takové poměrně citlivé téma a někoho to třeba může samozřejmě vyděsit. Taková zajímavost, hodně tu zem, zemi vlastně zamořilo tríciem, ale to tricium, jak jsem v podstatě ukazoval, je celkem bezpečné v tom, že opravdu to beta má strašně nízkou energii, takže třeba jaderné elektrárny nemají žádný limit na ty výpustě. Jo? Oni můžou tricium v podstatě vypouštět, jak chtějí, jo? protože ono je opravdu velmi málo nebezpečné. A úplně v podstatě na závěr skončíme Negativně, ne pozitivně, jak jste očekávali. A podíváme se na takovou zajímavost, a to jsou v podstatě nehody se zdrojí. K tomu prakticky nepřijdete, jo? ale samozřejmě stává se to poměrně často. Já to pokusím se okomentovat a pokud jste nějaká nepříjemná osoba, tak vás taky někdo může otrávit jo? něčím radioaktivním. To se velmi často stává. Takže těch nehodříkám je celá řada, já jsem tady vybral jenom jednu, která je celkem nejzajímavější asi a dá se o tom celkem i v médiích, někde v 87. v Brazílii ukradli, to se děje opravdu celkem často, snad dva roky zpátky někde v Americe, myslím, podobný zdroj zase ukradli, ale pak to my sem celkem rychle dohledali, jmenuje se to takzvaný opuštěný zdroj, jo, má to v legislativě takové jméno. <kly> A jde o to, že prostě třeba nějaká nemocnice má nějaký ozařovač, pak ta nemocnice skončí nebo to někam převážejí a prostě zlodějí kovu to ukradnou. Že jo? Je to velký, těžký přístroj, plný olova, takže oni to chcou ukrást, to, oni to tady taky ukradli. Ta aktivita byl tam nějakých 100 gramů toho chloridu cezného a měl aktivitu 50 terabekerel. Tera je 10 na 12, doufám, že to nekecám, že jo, takže 10 na 12 bekerel, což už je hodně, jo, takže to je poměrně vysoká aktivita. Mimochodem na biologickém ústavu tady v kampusu kousek tím směrem, nebudu moc ukazovat, abyste to nechtěli ukrást, ale je to celkem problém, tak máme 100 Tera bekerel, jo, to je celkem zajímavý zdroj, jo. Vidíte, že v jednom metru zuba tři greje za hodinu, takže zuba za hodinu, když to máte u sebe, tak vás to zabije. Jo? Takže je to opravdu nebezpečný zdroj. Co se stalo? Zloději to ukradli, odvezli si to domů, zkoušeli to rozebrat, že? tak jako proč ne, že jo? našli tam nějakou tu kapsličku, ono to vypadá fakt hezky, já jsem teda viděl jenom fotky, ale je to taková pěkný váliček, jo? něco podobného, jako tady tohleto, je to pěkné lesklé v nerezu uzavřené, aby to cezium se z toho nevysypalo, takže jim se to samozřejmě líbilo, líbilo šťourali do toho, modle to světelkovalo, no zkusme to zapálit, že jo? co to bude dělat, tak to zkoušeli zapálit. Chlorid cezný samozřejmě nehodlí, takže neuspěli, takže k ničemu to a, nebylo. Takže už je to přestalo bavit, odvezli to teda do sběrny. Tam to zase zaujalo vlastně toho majitele sběrny, který viděl, že to světelkuje, tak říkal možná pod vlivem pána prstenu, tenkrát film ještě nebyl, jo? je to 87, ale knížky byly myslím ze 70. let, tak chtěl z toho vyrobit prstem pro svou ženu, a samozřejmě zavolal všem kamarádům, aby se na ten zajímavý úkaz přišli podívat. Což samozřejmě nedopadlo úplně dobře, takže různě tam po sobě si kreslili, ono to hezky světelkovalo, vypadalo to pěkně, malovali i na zvířátka, těm to taky neudělalo dobře. Další člověk si to odvezl domů, tam mu to snědlo dítě, jo, ta aktivita byla poměrně vysoká, jeden gigabekerel, tam pak je odhadovaná dávka. Jak to dopadlo, tady máte zemřelé a v podstatě to odpovídá tomu, jak jsem říkal. Jo? Ta LD50 je kolem 5 sívrtů, takže kdo má zhruba kolem těch pěti, tak je velká pravděpodobnost, že teda zemře ta chuděrka, co měla těch 6 let, tak nakonec musela být volověné rakví pohřbená, zalitá betonem, protože ta to měla v sobě. Jo? Nejhorší je ta vnitřní kontaminace, jak jsem říkal úplně na začátku. Když to na sebe nakreslíte no a pak to za pár minut umíjete, tak jste relativně v pohodě. Jo? Pak jsou tady další seznam, teda relativně naštěstí větší, kteří to přežili. Zajímavý je hnedka ten první, ten pan majitel sběrny, který do toho šťoural, ten dostal sedm grejů a přesto to přežil. Jo? Takže vidíte, že opravdu je to relativně o náhodě. Někdo je prostě odolný víc, někdo je odolný míň. Takže záleží. Jak to pak vypadalo na místě? Samozřejmě, jelikož to bylo všechno toho chloridu cezného, vysoce radioaktivní, tak to museli celé zbourat, vybagorovat, pak za tím městečkem, tuším, někde udělali nějakou díru v zemi, tam to nasypali a zahrnuli to hlínou. Jo? Takže tak se to musí prostě udělat, jiná, jiná možnost asi není. Jo? A poslední v podstatě věc je ta otrava slibovaná, takže pokud se většinou v Rusku znelíbíte, tak špatně dopadnete. Pokud má ještě to Rusko peníze, tak se dá sehnat třeba polonium, které stojí šílené peníze, jo, aby vás to zabilo, je toho potřeba poměrně hodně. A zase určitě si pamatujete tu otravu v tom londýnském hotelu, kdy, mi to, kdy mu to bylo dáno do čaje. Naštěstí to polonium je hlavně alfa takže opravdu to zabije hlavně toho, kdo to vypije, a ne ti, co se motají okolo. Takže tady ten pan Litvinenko poměrně rychle zemřel. A jako zajímavost uvádím, že první prý zemřel na otravu poloniem asistent Marie Kiry z jo? protože ti s tím tam pracovali taky. Jo. Takhle je to vlastně před otravou a takhle pak fotka v nemocnici. Tak. A už jsme se dostali konečně k závěru, jo? tak snad nikdo nespí. Nespí, je to dobrý, takže když nespíte, tak co si z toho dnes teda úplně na závěr je, teda, že všeho moc škodí. Jo? Pokud ta dávka Ionizujícího záření je nízká, tak je velká pravděpodobnost, že vám to nic neudělá a případná panika je mnohem horší než ta vlastní dávka. Důležité je taky, abyste měli dobré informace, jo, což v současné době, kdy je těch informací hodně, je překvapivě mnohem těžší než možná dříve, jo, protože více různých dezinformací než kvalitních informací pak jeden člověk, nebudu říkat kdo, on no nebyl dobrý, ale ten citát je celkem pěkný, tak řekl učit se, učit se, učit se, to platí hlavně pro vás mladé, ale i pro nás starší. A je to taky v logu naší přírodovětské fakulty, je to tam sice latinský, ale každý tomu doufám porozumí. Jo? Takže vědění je moc, to v podstatě znamená, a já vám děkuji za pozornost.